Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Kingdom to Crowns a z DLC Deadlands. Já jsem si tady trošku něco odehrál, takže jsme se tak nějak posunuli do robátko, co se týče minimálně tady... Ne, to spadlo. Loď máme teda dole už, tady máme i novou věž, tady máme další lidičky, rozšířili jsme se vpravo, myslím, že to jste neviděli. Já musím najmout další lučišníky, tak tady najmeme tohlensto, nebo najmeme, no koupíme. Já budu muset odjet už asi brzo na první ostrov. Pač, co jsem zjistil teda, že jsem koukal, jak je to s tou zimou, tak je to vlastně, že na každém ostrově ta zima začíná jindy, jako jiný den. Prčic, tak se pohní. To asi tak všechno. Ale celkově jako mě překvapilo, že my máme, já teda jako v římských číslicích nebyl nikdy dobrý, ale x je 10, l je 50 a když je x před l, nebo respektive ta číslice před tou větší číslicí, tak to znamená minus, to znamená je to 10 a dál máme, co to je, 5 a to je 8, takže jako je 48. den celkově. A nemá zima začínat 42. No respektive 42. měla začít na 4. ostrově. Teď je den teda... O, pozor. Den 23 a už nám sněží. OK. Takže tady nám začalo snížit. Tak jsem to přivolal. Jsem furt čekal, kdy to bude. No já jsem si tady rozšířil. Tady... Napravo máme další farmu postavenou, která mi teďka bude předplatná. Máme tady spousta lidí, helejte se. Pojedeme se nalodit. Zničil jsem portály až doprava, všechny. Molo je zničený, nebo portál na mole je zničený. To je v pohodě, takže se budeme moct vrátit v klidu. Co jsem se teda nepodíval, jak dlouho tady trvá ta zima, no to je jedno, vrátíme se na první ostrov. Peněz máme spoustu, lidí tady je taky docela dost. Mimochodem už mi tady nalítávají na mě lítající šmejdi. Ne, tohle ne, jsem vás... Takže to je docela jako hnus. To je docela teda jako velký hnus, takže to se mi jako nelíbit. Můžete se mi... Hele, tady je tenhle, mi tam chce vzít tenhle tvar. Okay. Je zajímavý, že když jim ten zlaťák vyhodíte, tak oni po něm jdou, ale když kolem nějakého procházejí, tak to je nezajímá. Tak, běžte se nalodit, já tady ještě tohohle z toho šmejda naverbuju, aby mi nevzal. Tak, helejte se, když se půjdu tady podívat do prava, na ty rytíři zmizeli? Ne, je tady furt. Můžu ještě jednoho? Ne, jenom dva, že jo. Tak, hlavně mi nedávej peníze, anebo, počkej tyjo, já bych potřeboval nějaký peníze. Vlastně. OK, no máme nějaký peníze. Dobrá, staveři běží. Ti mi nastoupí sami, ne, ty hermiti, takže s nima se... Co když já to zacinkám ještě jednou? Co se stane? Hermiti naskáčou? Ale tak to riskneme. Pojedem takhle. Já, hermiti jdou. OK, dobrý. Já si vždycky bojím, že mi do té lodi neskočej. Moje sbírka tady. No, že dobrá, vyrážíme na další ostrov. No, další ostrov. Vyrážíme na první ostrov, takže vyrážíme zpátky na ostrov. Jenom jsem si tak uvědomil, že já nemám skoro žádný drahokamy. To bude super. Yikes. A no, tak jo, tak jdeme na první ostrov. A uvidíme. Jo, my budeme muset vybudovat. My budeme muset vybudovat to zase všechno zpátky, co? Jsou tady lidi? Nejsou tady lidi. A jo, dítádu, za tebou duchu, počkej. Nech mě bejt. Ježíš, ono to je celý zbouraný tady, všichni jsou mrtví. Jo, pojď sem. Máš peníze? Nemáš. Lučišníky. Všechny mi to zabil. Hele, my tady máme peníze, čo?
schovaný, našetřený. Počkejte, to už budou jiný ty, to už budou jiný útoky, ne, na mě teďka. To nechci ani vidět, snad možná. Tohle musíme vyupgradeovat. Hele, pojď sem, dej mi prachy, zatím, co jsi tady. On vám může dát prachy jenom jednou za den, co? Nebo něco takového. Počkej, já tady mám dřevo. Já jsem to nemusel dělat, ono by se to upgradeovalo samo, ne? No jasně, no. Prčic. Ne, on mi dal znova prachy? Asi jo. Asi mi dal znova prachy. Hele, ještě jsou tady slepice, ještě lovějí. Hermiti, pojďte sakra, dělejte hermiti. Lodičku budeme muset pak... Ne, on je unavený. Lodičku pak budeme muset dát dohromady zase. Teda přičkáme zimu na prvním ostrově, nebo... Asi jo, že jo, z prvního pak pojedeme zase na čtvrtý. Nebo znovu na jako dál pak na čtvrtý. Nebudeme... Ty vole, tady jsou dva. Bude double verbování. No, jenže já nemám tři ty. Já nemám tři drahokamy. Ach jo. Já jsem to utratil všechno. Za... Blbci, vidíte naproti... A tady je velký portál, že? Jo, hele, slepice, tam bych nešel, ty. Jsou odvážní slepice. No, já jsem to... Já mám jenom dva drahokamy a já jsem je utratil za... Já jsem je předtím utratil všechny. Sakra, jsem si neměl kupovat ty mounty. Prčic. No teď nebudeme kupovat hermita, ještě by mi ho zabili. No já ani nemůžu, já mám fakt jenom tři, jo. Nebo dva jenom. On chce tři. Nemůžu tady najít nějakou bedničku ještě? Nešlo by to, příbláho, nešlo by to. Třeba... Je to možný, uvidíme, podíváme se ještě dál, tady jsme to teda prokáceli, tady musíme rozšířit na tuhle stranu. Víš, ten už je unavený, to je hrozný. No, děkuju. Vy máte taky prachy, ne? Už útočej, ne, neútočej, jelení útočej. Jelení útočej. Jako zoufalá taktika je... Oh, shit, tady máme jenom základní tohle. A doprčit, tady musíme pomoct. Ne, moc peněz! Moc peněz! Shit. Ok, musíme v rychlosti. Oh no! Oh no! Oh shit! A proto jsem rád, že mám tuhle schopnost. Protože s jinou schopností bych to neustál. Myslím si, že teda je tahle schopnost je moc silná, upřímně, jako to mi fakt přijde až jako moc silný, ale jako nestěžuju si. No počkejte, no, lučišníky nějaký najmeme. Tohle desátý den, tohle vyupgradeujeme. Já. A tady se posuneme. Tak, tady naverbujeme. Výborně. A tomu obchodníkovi zaplatíme, aby se vrátil. Tady čeká. Nečeká, ten bude čekat dál. On se posune dál, ok. Hele, tady... Dáme rytíře doleva? Doleva. No, ale budeme muset pak i doprava, protože... Počkej, nemusíme rytíře, sakra. Teď já tady mám spousta rytířů. No, shit. Dva? Jedno? Dva? Jednoho. OK. Oh, tady je farma. Počkej, ježiš, já měl, až tady jsem měl tohle. Já jsem to měl až sem. No tak to jo, a tady můžu vstavit další zdi. A další zdi, a další, a další, a těch je zdi... Těch je jako moc, no. Zabijte ty slepice. Těch je tady strašně moc. Protože tady je ještě jenom vykácený, to jsem vykácel všechno. Tohle můžeme aktivovat. Teda, měli bychom.
Nemůžeme, mám jenom dva. Oh. Ach jo. Sakra. Prčic. Jak je zima, tak se nedá ani pořádně hejbat rychle. No, tady je kanec. Musíme počkat, až se odpočneme. Projedeme. A tady je portál na molu. What? Cože? Už? On už je docela pozdě asi, co? No, tak tyhle jsou v háji. A já možná taky. Musím si odpočnout. A trošku je zbrzdit možná. Trošku je zbrzdíme. Pokusíme se je brzdit. Líp to asi nepůjde. Vždycky zbrzdit a odpočnout. Zbrzdit a odpočnout. Ten jeden drahokam mě docela krká, ale... Ten jeden drahokam mě docela dost krká. Že mi chybí. No ono mi chybí jako technicky za to víc, že jo? Protože potřebuji celkem 6 a mám jenom 2, takže 4 mi chybí, ale... Aspoň na jednu věc, kdybych si mohl koupit. Takhle si nemůžu koupit ani jednu věc. Možná zachráníme tyhle dva nebožáky. Možná je dokonce zachráníme. Třeba to je zase vlna. Ne, tady je jenom tahle zeď. Ale je vylepšená. Jo, dobře, pál. Ne, moje peníze, vyšmeji. Vyšmeji. Zapte je. Tak. Dělejte, zapte je. To oni minou, pěkný. Kolik šípů tam bylo a oni minuli. Jaj. Tak. Potřebujeme další prachy. Tebe potřebuju možná, ne? Naverbovat nějaký. Tady máme nějaký lidičky ještě? Máte peníze? Oni to zničili tady. Ajajaj. A jsem bez peněz. A jsem bez peněz a to není dobrý. No, ale potřebuji se rozšířit. Bankéř, kde seš? Naval. Úspory. Já musím tu zeď udělat kamenou aspoň. Základní kamenou. Ježíš, tady je jenom tahle základní. Tady nebyla ani ta dřevěná. A lidi další pro jistotu naverbovat. A tenhle tábor zrušíme. Což je mi úplně teda prdplatný teďka asi ve výsledku, ale jsem měl zrušit už dávno. Ne, jsem. Tak a máme 3 zlaťáky a 2 drahokamy. To je všechno. Víc toho nemáme. No máme ještě něco v bance. Něco málo. To je taky jedna dávka, jeden výběr. Jeden výběr a to je vše. Farmáře asi nemá smysl kupovat, že jo, verbovat, protože jako kdo tady bude, jako v zimě farmařit asi nebude nikdo, že jo. Dělejte, zapte ještě poslední slípky. Ježíš, tref se. No ty jsi teda. No pff, na to si ani nemířil. Ještě, že jich je tady tolik. Ach jo. Jako většina lučišníků se tady fláká. A nic nedělají. Vy jste vzali peníze kde jako pánové? To by mě zajímalo. Většina lučišníků se tady fláká. Tady bych mohl postavit ještě zeď teda. Ale to by mi asi farmu trošku... Když ta farma je tady tak nahňácaná. Když bych tady postavil zeď, jestli by si to schválně to... Můžeme tady postavit tu obyčejnou. Jestli by si ty budovy trošku srovnaly možná. Nevím. Že to jsou nahňácaný u ty farmy a mám ke pocit, že mi to jako trošku... Ty vole!
Podívej, zaměstnaný má takových peněz, kdy to vzal. Mě v bankéř něco musel vysypat, hele. Tam je málo nějak peněz, tam bývalo víc. Nějaké podivné. Tak, tuhle věž by to chtělo ještě taky jako trošku spravit, nebo spravit, no. A... vylepšit. Přemýšlím, vyšleme útok na ten portál na molu, což je docela hnus. Ten je docela takový, jako není, že by byl nějaký extra těžký, ale není úplně jednoduchý. On dost snadno může vám sejmout, protože on sám ten portál útočí. A můžete snadno přijít o rytíře. Jednoho, když tam pošlete jednoho, že jo. No. Oh no. Jo, tady je tohle z toho, okej, dobrý. Postavíme tady ještě tu druhou, a jo, tady není úplný základ. Ale koukám, že ty budovy se asi nesrovnají sami takhle od sebe. To bych asi chtěl moc po nich. Přijde mi, že ty kopíníci docela často umírají, ne? Že to je poměrně... že jsou takový jako na ráně. Zostávají trošku do těla, když se útočí. Já mám dva rytíře tady. Ty bych mohl vyslat. Problém je, že když vyšlete dvě družiny, tak o jednu docela hravě můžete přijít, když oni mají blbě postavený... když jsou blbě postavený prostě. Ty rytíři. Když se trošku přiblíží víc k... když se trošku víc přiblíží k tomu portálu. A je pak problém. Protože ten portál ho mají zná po rytířovi, že jo. Proto radši jsem vyslal minule tři. Protože opět mi jednoho sejmuli takhle, ale furt tam byly dvě skupiny. Protože jakmile přijdete o rytíře, tak přijdete vlastně i o ty lučišníky, který se rozutečou. No, to je pak problém, že jo. To je pak sakra problém, protože útočí už jenom najednou čtyři lučišníky. No, shit. No, přesně tohle dělá. Majzne. Okej. Okay. Taky by bylo dobrý se asi rozšířit víc doleva, abychom to neměli tak daleko. Ale to bude stát prachy, že jo? To musím udělat první dřevinou, druhou dřevinou, kamenou a na více místech asi. Jako můžu přeskočit možná jednu tu. To jsou tam nahňácený strašně vedle sebe, takže tu jednu tu se můžu přeskočit, abych abychom to měli blíž. Asi ještě neutočí. Nebo jsou daleko. Já jsem chtěl zachránit tyhle ty dva. Teď každý zlaťák je dobrý a plýtvat zlaťákama na... tady vždycky vypadá, že už něco klíčí uprostřed zimy a ono ne. Ono to... ono zase nasněží. Dobrá, asi nic neběží, asi nic na nás nejde. Ty lučišníci mě asi víc mrzejí možná než ten... než ten hermit tady třetí. Oh, ty lučišníky by to chtěl zlepšit, protože oni, ty démoni už mají masky a to už jen tak už je nezničíme jedním šípem. To už je náročnější sranda, no počkejte, tady, hele, slípky tu furt jsou, nějaký peníze oni mi furt dělají, to je fajn. Jo, takže bychom se tady, máme dvě zdi takhle, tak bychom ne tuhle, ale tuhle tu postavili, aby šlo teoreticky, tady lučišníci. Okay, nic. Co ty? Nic. Co? To je farmář? Nebo ne? To je stavař. Co ty? Ty máš prachy? Máš. Okay. Má někdo prachy nějaký? Ty vole, ten má prachy. Kde jsi to vzal? On to bere po těch těch, po těch kopínicích, který by tahují ty ryby. Z té vody. Tak. To ty nezaměstnaný tady sbírají. Utíkejte, jsou za váma. Nejsou. Ale už na mě normálně útočí i ty lítající šmejdi, když sníčíme portál. Tak už na je letěj. A to je docela hnus.
Ale super. To je prostě boží schopnost tohle. Ajajajaj. Tak. Počkej, dostali jsme prachy od tohohle z toho, Joudy? Teď jsme dostali prachy od tohohle, Joudy. OK. Tuhle věž jsem chtěl zlepšit. My tady v podstatě jako nemáme moc co na práci, že jo? Ty věci, které jsem si mohl odemknout, odemknout nemůžu, protože nemám drahokamy. Portál tady je jenom jeden, který můžu zničit. Takže asi... Vole, já mu dám prachy a on mi je vysype zpátky? Bankéři. Vem si ty prachy. Tolik jich teďka nepotřebuju. Víš co? Tak. Dobrá. Já mám vlevo jenom dva rytíře, že jo? Takže by to chtělo dalšího asi... Ještě poslat jedno. A lučišníky naverbujeme nějaký. Tak. Tady máme. Jestli máte někdo nějaký prachy, tak mi je dejte hned. Zítra už bude pozdě. Už nejsou ani slípky, co? Mám takový pocit. No ta zima nastupuje tak jako postupně, že ještě chvilku ty farmy jedou, už jsou zamrzlý teďka. Jelení se objevujou, pak zmizej. A slípky ještě tady jsou nějaký, ale oni už tak daleko nejdou. Oni mají nějaký dosah, že to lučišníci asi na který chodí, ale noví se už neobjevujou, to jsou ty starý. Tady postavíme tohle, ale teďka už je pozdě moc. To bych musel postavit hnedka z rána. Oni sem doběhnou ty, když sem doběhnou ty lučišníci, ty stavaři, že jo, tak to trvá. Pojďme se podívat sem. No, další rytíře budu muset naverbovat i vpravo. Vezmeme dalšího lučišníka. shit. Protože vpravo je loď, takže vpravo se bude muset vydat. A oni se pak srovnají, ne, ty rytíři, když je pošleme. Když odebereme z jedné strany rytíře. Ten hermit tady dělá co jako? Nebo to je hermit, nebo to je zeď? Ne, to je tenhle ten. Oh, to je obchodník, jaj. Tábor zmizel. Pojďme pokácet ten strom. Musíme to vykácet tady. Všechno, ale nebudu zatím to hrotit. Hele, jelen, OK, kupte, dělejte. Kupte. Verbujte. Verbujeme jelena. Tak jdeme, zpátky, zapte ho. A už se blíží. Už se blíží horda. Strom jsme stihli pokácet, to je dobře. Katapult by to chtělo už možná, ale nemáme tady budovu na ní. Bychom se museli ještě rozšířit asi. Dobrá, nějaký peníze jsme získali. Budeme se bránit tady na téhle straně teďka? Asi jo, vlevo je víc lidí. Uvidíme, co tady. Uvidíme, co tady, jak to tady probíhá, ty útoky. Odsaď bude ta velká vlna pak, myslím, že. Takže by to chtělo... To tady ještě víc posílit asi. A ten obchodník tam mezi nima v klidu prostě prochází. Přitom je plný peněz, že jo? Kdyby to věděli, tak ho hnedka zabijou. Kdyby to věděli, taky po něm už. No nic, tak asi vyšleme, hele, já si vyberu od obchodníka prachy a vyšleme útok. Tady nebudu tady... Nebo od obchodníka, od bankéře, já tady nebudu takhle sedět. To je takový o ničem. Vždycky zajímá, kde ty nezaměstnaný berou ty prachy teda. Já je vyšlu do útoku a půjdu si vybrat prachy a půjdu za nima. Všechny vyšleme. Počkej, ale oni jsou nadopovaný. Počkej. Může to za pochodu dopovat? Jo, ten dopuje. OK, ty už mají asi maximum. Dobrá. Protože já jsem poslal kolikrát rytíře, který měli
jedno zdraví, že jo. Takže boom a bylo po nich. No, jenže teď já to nestínu, že jo. Jaj, já to nestínu. My jsme unavení. Máme unavenýho. O, našeho chudáka. Hele, prachy, potřebuji prachy od vás. Od obou. Všechny prachy potřebuju. Tak, to by mohlo stačit. Jo, to odejde, to je jedno. To by mohlo stačit. To by snad mohlo stačit na další, nebo na podporu útoku. Jestli vůbec stihneme. Protože jdeme sakra pomalu. A já jsem mi hodil ten lítající Yoda, no. Já vím. Jenže to bych ho musel zaplatit prvé. Přepnout. A pak zase přepnout zpátky na tuhle, protože pak přijde velký útok, že jo. A tam ten lítající je mi naprt v tom velkém útoku. Takže... Už je zase unavený. Boha, to je... A to je snad... Je tenhle nejrychlejší? Tenhle je nejrychlejší, ne? Nebo jeden z nejrychlejších mountů, co tady je. Vím, že jo. My hlavně musíme rychle přes ty prasata. Odpočnout si u prasat a rychle kolem nich, abych ho neto. abych ho nevyvolal to prase. A je tady už se bude bojovat určitě. Auňou. Tady máte prachy všichni. A je, už mi tady nějaký lučišníky sejmuli. Berte si prachy, všichni si berte prachy. Teda kromě vás démonů, vy si prachy neberte. Lučišníku, co to je, ten Legolas, ty vole, tam jde dopředu, no a je mrtvej, no okay, fuck. Okej. Okay. Plítvám strašně peněz, já vím, ale... Ne, jo, vidíte, tak to majzne toho rytíře. A oni, když se přiblížejí takhle moc. Au! No, ty vrčic, mi to ujelo. Tak dostanou na budku. Ty vole, ten dostává. Ne. Někdyž majzne, tak mi to vysype několik zlaťáků. Jsou drahý útoky na tenhle portál. Au. Tady ještě jeden rytíř vzadu, proč ten vůbec nejde do boje? Tam nechává toho jednoho to vyžrat. Au. Tohle já přicházím o to peněz. Ty vole, a je po něm. Ne. Palte dál. Lučišníci, palte dál. Ale to byla vlna ještě. Ale to byla ještě vlna. A ten jeden zůstane, když máte jednoho, tak on zůstane takhle vzadu. Jau. A nepřibližuje se vůbec. Blíž. A ty střelci v pohodě střílej jako dál, že jo? Ale bude to trvat teďka, máme jenom 4 střelce už. Au, nechte ho bejt. Proč on si nedoplňuje? Dělejte, už to zničte. To trvalo celou noc. A hurá. A, zapte. A tenhle Yoda tady co bude dělat, jako? Zmizel. Cool. Tak, koupili jsme si portál, teda ten maják. Já na druhý bohužel nemám prachy teďka, takže smůla. Chtěl by to postavit. A už jdou na to. Já musím rychle uběhat zpátky, protože minule, když jsem takhle běžel zpátky na tom, co to bylo, třetí ostrov, tak jsem to nestihl. Až na tu druhou zeď. Oni zautočili rychlejc. A ještě jsem unavený a tady se ještě nemůžu najíst, že jo, a doplnit staminu, takže to je gól. Aspoň, že zabijí ty slípky po cestě, to je super.
Ty vole, tak to je, no, vybijem poslední slípky, co tady jsou. Hoši, navalte mince. Kurňa, ty jsi jich měl. Tak, zima stále pokračuje, farmy jsou zamrzlé. Proč si to nestíneme? Chtělo by to vybudovat ten portál vlevo asi, abychom se mohli rychleji přesouvat od toho majáku, ale zase na druhou stranu. A jo, asi by to chtělo, no. Spíš bych se potřeboval přesunout rychle jako tam, než zpátky možná. Ne, ale vidíte to už tady. Dva! What? Ow! Oh, oni mají obrovskýho šmejda už! Oh no! Oh no! Oh no! To nedáme. To nedáme. To je špatný. Ne. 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 On plive, ty malý. To je hajzl. Ne. Zapte ho. Zapte ho. Oh, shit. Oh no. Oh, a cože to je další vlna? Ty vole. OK. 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 Nope. Kde máme další lidi? To je všechno, co máme? To je asi všechno, co máme. Tady máme ještě obranu. Zapte je, všechny je zapte. Pozor. Mám nějaký peníze? Já mám peníze ještě. Ne, to je můj hermity švejde. Bere toho hermita. Je mrtvej! What? Ty vám jsou rychlejší než ta moje zeď mrazivá. A tady ho sejím. Zapte! On má hermita! Pozor! Ne! On zmizel! Pod tím smysl, cože to si děláš srandu, to jde, to je blbý. Oh no. Oh no, on s tím zmizel normálně. On s tím na féra zmizel. Kde je bankéř? Tady všichni v těch turbanech a v těch spotkách. Oh, tady je bankéř. Bankéři, není se potřebu rychle vybrat. Dělej. Nemáš moc. Ty vole, to je lidi. Holy shit. Kam to? Ne, já nemám stavaře možná. A nějaký ještě budou vlevo asi. Dělejte, nechoďte pryč, zůstaňte u mě. Ty vole, to má peněz. On se ukryl do věže. A já musím naverbovat všichni zpátky. Máme na to vůbec prachy? Já na to nemám prachy. Hlavně, co s tím budu dělat? Nemůžu naverbovat všechny. Ho. Oh no. Oh fuck. No, hele, co bude dál, to se dozvíte v příští epizodě. A to je všechno, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like nebo napište něco do komentáře a my se uvidíme zase příště, možná u velmi krátké epizody. jo, mějte se krásně a zase někdy příště, čau. We'll be right back.